Poprosil bych pana zvukaře, jestli by mě dal zpěv do odposlechu trochu víc. Předtím mám zakreslenou v diáři, jsem na první stránce, jak se daří, věří, že brzy povedu nám tak rád. A pojďme všichni, přesto to tu mám tak rád. Přesto to tu mám tak rád. Znali nějaký kousky, budu moc rád, když budete zpívat se mnou, kdyby ne, budu moc rád, když budete stichat. Jsem tam však, byl jsem zpátky hned. Páč, tam mají fakt marný internet. Dneska se asi probudit se ve světě, kde bych měl vlasy, jestli by život nebyl lepší než ve světě, kde mám pleš. Mým jediným životním cílem je žádný cíl nemít, no a zatím ho plním do putíku. Chtěl bych ti napsat song o tom, jak tě mám, lásko moje rád. Zcela zdarma je očkování, zapatám se podobný vybírání, diskuzích a dvouhákách, jedno z poďátek je mě se přemluvit brz ve svých drávkách. A volba byla jen. Lásko, prosím, nehněvej, za to, že jsem úplně levej. Tak smílačkuju, až mě jí trapně, když jdu spát do půlnoci, tak nesvůj jsem spánek, tak viděl nepokládám zátorem. Xiaomi se ani nerozsvítili. Všude stejný. No je to ona, to je nad slunce jasný a ještě jiný.